Dobrý den, vítám vás v rodinném pivovaru Vik, kde děláme pivo s vášní a se srdcem. Já jsem Kuba Vik. Ahoj, já jsem Natálie Viková, jsem Sládková a starám se tu o výrobu piva. A já dělám všechno ostatní, to znamená kromě výroby piva všechno ostatní. Varnu máme na 500 litrů, tanky máme na 1000 litrů, do každého tanku děláme teda dvě várky. A tanku máme 9 a budeme rozšiřovat. Vaříme jak klasický český ležák, tak speciály, saury, stouty, nebo neipy. A jednu tuhle neipu, sedmičku, session neipu si můžete uvařit, takže pojďme na to. New England India Pale Ale je pivní styl, který vyniká svým chmelovým aroma citrusu a tropického ovoce. Je to takové svěží, vonavé, šťavnaté pivo. Jde tam vlastně především o tu nálož chmelu, která vlastně způsobí to vysoké a výrazné aroma. A my se zaměříme na session IPU. To je taková lehčí, odlehčená varianta. Chceme tam vlastně zachovat všechny ty charakteristiky. Vyrobit session variantu nějakého pivního stylu znamená vlastně zamyslet se, co opravdu od toho očekáváme, a k tomu vlastně se musí přizpůsobit všechny ty kroky od výběru surovin a přes samotný ten recept, aby to vlastně si zachovalo všechno to, co má mít, protože nejde jenom snížit dávku toho sladu a počítat s tím, že to všechno dopadne stejně, ale musí se to všechno tomu přizpůsobit. Největší úskalí tohoto piva je, že je to velmi slabé pivo, má nízkou stupňovitost a málo alkoholu, takže musíme směřovat kroky k tomu, abychom zachovali tu plnost, kterou by správná neipa měla mít. Vodu upravujeme tak, že přidáváme síran vápenatý a chlorid vápenatý. Chlorid zvyšuje vlastně takovou tu sladovost. Složení sladů musíme vybrat tak, abychom dosáhli co nejvyšší plnosti. Kdybychom jenom pouze snížili sypání a použili recept stejný jako na silnější neipu, tak by se stalo, že by to tělo bylo příliš slabé. Základním sladem, který používáme, je pale ale. Ten tvoří asi 30% sypání. Dále tam máme caramel pils. Ten právě zvyšuje plnost a přidává tam takovou jemnou medovější linku. A normálně karapils do jiných neib, do těch silnějších, nepoužíváme, protože už by to bylo příliš, ale právě si tím pomůžeme u té slabé neipy, aby tam vytvořil takovou tu plnost. A do každé neipy patří vlastně pšeniční slad a ovesné vločky. Po použitím těchto surovin získáme vyšší plnost a jemnou sametovou strukturu. Vystírka je přímo do 68 stupňů a rovnou se celé dílo začne zahřívat na 72 stupňů, takže přeskakujeme nižší cukrotvornou teplotu a jdeme rovnou na tu vyšší cukrotvornou teplotu. Cílem je zachovat nižší hořkost a dosáhnout co největšího chmelového aroma. Proto musíme vybrat chmel, který nabízí komplexní aroma, vůně a chutě. My jsme si vybrali k tomuto účelu Idaho 7, protože je to poměrně nový chmel a je poměrně aromatický, nabízí mandarinkové, grepové vůně. Do chmelovaru nepřidáváme žádný chmel, nechceme, aby se nám zvyšovala hořkost. Chceme z toho chmelu vytěžit co největší aroma, takže veškeré to množství jde hlavně do vířivky a na dry hop. Ve vířivce je důležité mít tu teplotu kolem 90 stupňů, aby se nám právě ta hořkost dál nezvyšovala. A ta hlavní část jde teda na první a druhé chmelení do tanku. Ta první část jde do aktivní fermentace, kdy vlastně využíváme aktivity kvasinek. Ty biotransformují aromatické látky, takže vlastně z toho chmele ještě vytěžíme aroma, které vlastně by se normálně neprojevilo, kdybychom všechno přidali až ke konci. A k tomuto účelu tam ještě přidáváme aromazym. To je enzym, který vlastně tu biotransformaci podpoří. No a pak ke konci vlastně kvašení
přidáme další část toho chmelu a tím vlastně získáme komplexní aromatický profil toho chmelu a vytěžíme z něj, co se dá. To je naše Double Dry Hop Summer IPA 7 s chmelem Idaho 7. Toto pivo se účastní největší pivní soutěže na světě, World Beer Cup 2023. Můžete ho v letních měsících ochutnat přímo u nás v pivovaru, anebo si zakoupit tenhle brewkit a uvařit si ho doma.